ještě tady při téhle fotce, co všechno mě bude čekat v rámci Ontária. Ontario nejde popsat. Tohle je fotka, kterou jsem vám tam dal, je to Inukshuk. Tohle je kanadský symbol, který kdysi vytvořili Inuité někde nahoře v Kanadě. Já jsem jich potkal asi tisíce podél cest. Kdo může, staví Inukshuka. Máte pokažený auto, nezačnete spravovat motor, jdete si postavit Inukshuka. Cokoliv, vykládáte si a do toho stavíte Inukshuky. Někde jich potkáte 2000, někde jich potkáte 2. Je až neskutečný, v jakých nehostinných podmínkách jsem dokázal Inukshuka najít. Tohle je můj Inukshuk. A dokonce Inuité a plno Kanaďanů dokáže Inukshuka postavit tak, že dokáže ukazovat sever, podle délky paží ukazuje, jak početná rodina bydlí poblíž. Podle síly nohou ukazuje, jaký příjmy má rodina, to nevím, jestli se to dá udělat tady. Asi ne. Jestli chcete postavit Inukshuka před domem, tak tam hoďte i ty finance. No, můžeme dál. Typické Ontario. Tohle je typické Ontario, které mě provázelo potom měsíc a půl. Naprosto nehostinná divoká příroda. Plná těchto jezer, mokřad a bažin, divokých zvířat, ale chtěl bych říct, že ta jezera byla pravidelně tak obrovská a tak veliká, že to se nedá popsat. Ve chvíli, kdy jsem zajel za první zatáčku, nacházelo se další jezero, další jezero, další jezero. Já jsem se zastavil na jedné z benzínek, abych si dal kafe a vyděsili mě fotky, které jsem si přebral. Fotky toho, jak se tam baví místní lidi. Mě nezajímalo, jak se baví místní lidi. Mě zajímalo to, čím se baví a co drží většinou v ruce a většinou na hákách, s tím, že mi řekli, že to ulovili hned vedle. Oni většinou vždycky říkali, to je hned vedle. A já s tím, že jsem spával venku a zrovna naprosto lidoprázdném Ontáriu, jsem věděl, s čím si zahrávám, když si člověk nedává pozor. Tohle to ani nemíním komentovat, protože já jsem celou dobu se snažil potkat v Kanadě losa a hrozně dlouho se mi to nedařilo. A plno Kanaděnů mi říkalo, proč? Proč se ženu za tím, abych viděl losa, že jde o, dá se říct, nejnebezpečnější zvíře celé Kanady, že medvěd je proti tomu mýval. Jo. A ve chvíli, kdy jsem viděl tuhle fotku a viděl jsem tady toho pana, nějakého pana třeba Čecháka, jak si zrovna osedlává tady k tomu monstru, tak mi došlo, že v rámci losa není o čem se bavit. No. Můžeme dál? No a tady už to bylo úplně jasný. No. To nic. Tuhle fotku, když jsem viděl, tak špatně se mi spalo. Můžeme dál. Já jsem projížděl zhruba 2, 4, 6, 6 časových pásem a vždycky se samozřejmě se skákalo o hodinu, takže já jsem udělal celkem velký skok k tomu, jak jsem jel východu. Nejúžasnější byl Newfoundland. Newfoundland je asi jediný, včetně Labradoru, kde se hodinky posouvají o půl hodiny. To si zkuste jako spočítat, když si přepočítáváte, kolik je asi u nás doma a máte tam ještě tu půl hodinu. Jako. Prostě o půl hodiny. Já jsem udělal pokus a rozhodnul jsem se, že budu spát přesně na průsečíku tady tohohle ontarijského času. Měl jsem ten stan hnedka tady. Přesně tudy procházela přímka toho, že tady jsem měl o hodinu víc a tady o hodinu. Já jsem tady o hodinu starší, kurva. A je to někdy vidět. Pokus se zdařil, všechno bylo v pořádku. Já jsem dojel do města Thunder Bay, který pro mě bylo velice důležitý, protože odstartovalo tu pro mě nejbojavější cestu kolem jezera Superior. A věděl jsem, že od tohohle města pojedu zhruba 1000 kilometrů naprostou divočinou, bez jakýchkoliv skoro měst. A no jo. V tom městě mě naštěstí zaskočilo to, že se slavil svátek Canada Day. Canada Day je myslím 2. července. To, co mě fascinovalo, bylo to, že Kanada tam slavila 140 let vzniku. Jestli si dokážete představit, co je to 140 let, jenom 140 let, tak pochopíte, jak ta země je neskutečně mladá. Jo. Byly to nádherný dva dny, no, nádherný dva dny, kdy jsem si konečně odpočinul, mohl jsem jít na koncerty, zamčel jsem kolo a bylo to.
Pro mě důležitý moment. Tohle je jedna z person a jeden z důvodů, proč jsem se na tu cestu vůbec vydal. Terry Fox. Kdo zná příběh Terryho Foxe a ví, kdo je Terry Fox, a pro Kanaďany je to národní hrdina, pro Kanaďany je to Komenský, jak říkám, oni té historie tolik nemají. A Terry Fox dokázal v 80. letech to, že s jednou nohou dokázal uběhnout 5000 km, on to chtěl zvládnout celý, ale tady u města Thunder Bay musel vzdát, aby za rok poté zemřel. Za tu dobu jeho maraton naděje vydělal a do dneška vydělal neskutečné peníze pro výzkum rakoviny a Terry Fox je prostě kolosální. Kolosální. A, média bunzlí. Tohle je medvěd, s kterým jsme se jakoby skoro zkamarádili nejvíc, protože já jsem udělal tu šílenou chybu, a to už jsem asi tady několika lidem vykládal, já jsem byl varovaný plno Kanaďany, co nemám dělat, a tady jsem tu fatální chybu udělal. Jelikož jsem spal někde u řeky a bylo mi tuze dobře a okoupal jsem se nahatej, takže jsem se pak natřel krémem. No to vůbec pěkný večer. A já jsem si koupil flašku vína, to není o tom, že bych byl úplně abstinent, ne, já jsem si užíval někdy. A koupil jsem si sušenou rybu a zapomněl jsem na to, že jsem v Ontáriu a že se to může stát. A já jsem, ta hlavní pravda, která je, nikdy nejeste ve stanu v Kanadě. Většina potravin musí být, samozřejmě vy dostanete ty instrukce už na letišti, jak máte skladovat potraviny, kam je máte dát, co máte dělat, co nemáte dělat. Já jsem udělal ten základní problém. Pojedl jsem ve stanu, pěkně jsem se zadudal do spacáku a ráno, když jsem otevřel stán, tak první, co tam bylo, tak byl média. Média dožíral ten zbytek té ryby a toho všeho, čímž já jsem ten stan okamžitě zase zavřel a snažil jsem se zavolat svoji ženě, že jsem ji měl hrozně rád a že nejvíc mi chutnaly ty brambory, co dělala. Jako snažil jsem se, byl jsem úplně takový empatický, říkám to správně. Pak jsem zjistil, že samozřejmě medvěd odešel, já jsem udělal tu další blbost a blbou chybu, že jsem se za tím medvědem vydal, abych tyhle fotky udělal, což Kanaďani považovali za naprostou blbost, a dneska už to vím i já, že to byla naprostá blbost, ale to symbolizuje tu nadrženost člověka z Evropy, že tohle dělají většinou lidi z Evropy. Takhle vypadaly moje další dny průjezdem Ontária kolem Lake Superior, který to jezero je větší než celá Česká republika, já jsem ho objížděl, mělo to zhruba 1000 km kolem dokola a vlhkost, která byla na těchto místech a teplota, to se nedá popsat, jako každý den byl doslova zdrcující a někdy přicházely prostě tyhle dny. Tohle je White River, z ničeho nic se po 200 kilometrech ocitnete v této osadě, což je osada, kde našli, nebo odkud pochází medvídek Pooh. Je to, jak říkám, Kanada té historie moc nemá. Takže aspoň ten medvídek Pooh, prosím vás. Mně to bylo strašně líto, že já znám strašně moc, strašně málo o medvídkovi Pooh. Já nevím, proč mě to minulo, jako zrovna tady toho. Jo? Medvídek Pooh je tam všechno. Je tam restaurace u medvídka Pooh, coffee shop u medvídka Pooh, benzínka u medvídka Pooh, jo? Samozřejmě host Pooh. Jo. Bobří hráz, taky veledílo, denodenně vidíte a žasnete. A to je taky důležité video. Prásat kopcem a užívám se na tajemná. Tohle je důležitý video pro mě, protože já jsem záviděl vždycky Kanaďanům. Kanaďani milují jízdu na kánoích, protože díky kánoím se můžou dostat do té největší divočiny, o které se vám ani nezdá. Jelikož Ontario je opravdu poseté tisící jezer, občas tam některá ta kánoj je, oni je nezamykají.
Jo. Blbý je akorát to, že ve chvíli, kdy vy se vydáte vždycky někam tady tak daleko na kánoji, tak se ocitáte opravdu v hluboké divočině, ale to kolo necháváte někde tam u cesty a bije se to ve vás, co je pro vás důležitější, jestli pokračovat dál nebo ne. Jo. Takže občas se mi podařilo opravdu to prozkoumat některá jezera a starou sedlíky v Kanadě je garantováno, že z té vody ve všech jezerech můžete pít dennodenně klidně vodu, aniž byste ji jakkoliv převařovali. Nedá se ani popsat čistota všech jezer, které jsem viděl v Kanadě. O přírodě se nemusíme ani bavit. Tohle mě vyrazilo dech taky, protože za mnou přišli zrovna tam u toho Blankitného jezera a řekli mi, ať jdu ze stanem pryč, protože je tam něco velkého. A já jsem nevěděl, co velkého to je, a okamžitě jsem myslel, že je to medvěd. A vylezla želva, asi pro mě největší želva v životě. To, co dělá takováhle želva, já jsem vždycky myslel, že želvy prostě žijou úplně někde jinde. Ne, želvy žijou i v Kanadě. Jako. Dá se říct, že v Kanadě nevíte, co vyleze z poštovní schránky. Musíte být neustále ve střehu. Důležitá fotka. Asi po páté přetržený řetěz. Pokud bychom se měli bavit o trablech, které jsem měl s kolem, já už od přepravní společnosti v letadle jsem měl pokaženou vidlici, takže mi nefungovala vidlice. Jedna utržená šlapka ze stoupání na Lake Louise a pětkrát po sobě přetržený řetěz. Já už jsem si s tím kolikrát nevěděl rady. Důležité v Kanadě je to, že řetěz, který jsem přetrhl před touhle fotkou, tak to se mi stalo zrovna uprostřed města, stalo se mi to zrovna na křižovatce a já jsem šlápnul, přetrhl jsem řetěz, měl jsem co dělat, abych nespadl, tak jsem to kolo vzal, praštil jsem s tím kolem a v tu chvilku zastavil auta a všichni se mi ptali, jestli nechci pomoct. A já jsem řekl ne, šel jsem do protější prodejny kávy, kde všichni seděli a tam všichni byli hrozně nervózní a pak včetně obsluhy všichni přišli a řekli, jestli nechci pomoct. A mě už v Kanadě začalo pomalu, ale jistě vadit, že mi všichni chtěli pořád pomáhat. Jo? Já na to nejsem zvyklý a já jsem taky věděl, že 99% z těch lidí v životě nespravovalo řetěz. Ale to bylo jedno. Oni mi chtěli prostě pomoct a já jsem jim pořád říkal, já si napřed dám kávu. Čím jsem zase vyděsil já, ale ukázal jsem jim, že jsem naprosto chladný. Já jsem si šel vždycky tady tak pobrečet až to. Tohle je fotka, která se měla promítat až v Rokytnici, ale to nevadí. Mně se přetrhla, kompletně se jedno rozerval brašno od Sport Arsenálu. Tohle je steh, který mě naučila paní Bálková ve druhé třídě. Já doufám, že já mám dokonce doma dečku. Paní, ve druhé třídě mě paní Bálková zmlátila, jestli to můžu říct. A řekla mi, že v 6 hodin mám přijít k ní domů a budu tu dečku vyšívat u ní doma v kuchyni. Od té doby dokážu tímhle štychem úplně všechno. Já doufám, že paní Bálková ocení, protože pan Maštalíř mě naučil v rámci kola nějaký fígle a paní Bálková tohle. Opravdu pořád to, co jste se naučili v dětství.